tak, jakby si člověk představoval. Někdy to jde právě naopak, s tím bych vás nerad unavoval. U nás se nekřičí, u nás se nespílá, u nás je zvláštní idyla. Tichá, tichá, naše domácnost je tichá, tichá, a z konverzací nikdo nepospíchá. Tichá, naše domácnost je tichá, tichá, a voda pod ní kohou tiše vzdychá. Tichá, je pozdě honit bychá. Vždycky všechno tak, jak by si člověk představoval. Kdyby to jde právě naopak, s tím bych vás nerad unavoval. U nás se nekřičí, u nás se nespívá.